Krásný dobrý den, vážení diváci. Vítáme vás u našeho pravidelného seriálu Trable v zvířátek. Dnes se podíváme na to, která zvířátka objevila sdílenou ekonomiku. Žabáku, žabáku, půjčíš mi 10 zlaťáků? Nemám teď do hlavu složit. A zima se blíží. Bé, bé, víš, že vždy poctivě splácím. Bé, bé. Kvá, kvá. Ale jistě ovce, rád s vámi s ovcemi obchoduju. 10 zlaťáků ti půjčím, ale to ti povídám. Do měsíce chci vše splatit. Nejlépe tvou vlnou. Kvá, kvá. Ale žabáku, všechnu svou vlnu jsem ti přece už dala. Bé, bé. Kvá, kvá. Co to povídáš? Jak dala? Dala vlnu? Snad splatila jsem dluh? A že bylo co? 30 zlatých si dlužila. Ale vždyť za mou vlnu si dostal nejmín 60. Víš, co mě stálo námahy tě takhle oholit? Víš, kolik vody z mého pramene si tu vypila? A celé to tvoje stádo, kolik trávy tu spáslo? Že se nestydíš, hloupá ovce? Kvák, kvák. Bébé, když já už nic nemám. Ale to bych neřekl. Kvák, kousek tvé kýty. Bébé, pomoc! Bébé! Bébé, ahoj, zonky, bébé. Nazdar, ovce, co tak večíš? Kdo tě takhle oholil? Žabák, musela jsem mu splatit půjčku vlnou a teď mě chtěl oholit až na kost. Prozebří pruhy, ovce. Ty si půjčeš u žabáka. Teď všichni si u něj půjčují. Celé mé stádo oholil. Sedí na prameni a úrok má vysoký. Co to slyším? Někdo si zase půjčil od žabáka? Veverko, ty jsi taky půjčila. No jo, žabák sedí na prameni a zlačáky počítá. 5 košíků ořichů mě to tenkrát stálo. Ty jeho poplatky, úroky a zástavy. Bé, bé, jenže všichni si mě půjčují. Celé moje stádo. Bé, bé, bé. No ne, zírejte, lišák má nový vůz. Ahoj, lišáku. Nazdar, kamarádi. Teda ovce, z tebe někdo sedřel kůži? Ne, jen mi žabák půjčil. Ha, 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 žabáku 100% úrok. Ovce, tu jsi naletěla. Nebyla v tom sama. Lišáku, máš pěknou novou káru, kde jsi na to vzal? To víš, dělal jsem správce kurníku, pak mě vyhodili, tak jsem založil vlastní podnik a je ze mě boháč. Bé, bé, mazaný lišák a já chudá hloupá ovce, nemám teď kde hlavu složit. Žabák mě už je obral, mě i celé stádo a zima se blíží. Bé, bé. Přátelé, mám nápad. Lišáku, ty máš peníze. Veverko, ty kšeftuj s ořechy. Já taky něco našetřil, tak co kdybychom ovci půjčili? My všichni dohromady. No, no, počkej, zonky, zonky. Jako je mě ovce líto, jenže já dělám obchod, ne charitu. Já bych ráda pomohla, ale jak říká ovce, zima se blíží. A co takhle ovčí vlna? Za půl roku ovci doroste a tou nám splatí dluh. Nemusíme si přece půjčovat od lichváře žabáka. Co takhle půjčovat si sami mezi sebou? Udělejme si vlastní tržiště bez žabáka, jejich úroků a bez poplatků z poplatků. To zní lépe. Vyšachujme žabáka. A ovčí vlna, tomu říkám investice. Zonky to vymyslel. Ovce a o vlnu mám zájem tež. Bébé, takže mi půjčíte? Složíme se na tebe. Hurá! A tak zvířátka objevila sdílenou ekonomiku. Založila vlastní tržiště, kde si jedni půjčovali, druzí investovali a tak získávali všichni. Nebuďte ovce, buďte lišáci,
Více na zonky.cz